Dobrý den, vítám vás u pokračování série českého podcastu a vítám tady Jiřího Faltina, velmi úspěšného reprezentanta v Taekwondo ITF. Jirko, dobrý den. Dobrý den, zdravím, děkuji za pozvání, moc si toho vážím. Jirko, ty jsi v loňském roce získal pořádný medailový úspěch na mistrovství Evropy, ale pojďme trošku od lesa, pojďme se něco dozvědět o tobě. A to znamená, řekni nám, co děláš třeba. Předpokládám, že už nestuduješ ve svém věku. Už nestuduji, živím se jako konzultant a vývojář podnikových systémů v jedné velké nadnárodní firmě a vlastně programujeme systémy pro skladové hospodářství a finanční účetnictví a takový různý moduly, co se týká nějakého většího biznesu. A jak třeba dokážeš vůbec jako spojit tu práci a taekwondo? Relativně dobře, protože vlastně od té doby, co tam pracuju, tak pracuju z domova, takže nestrácím nějaký čas jakoby cestou do práce, z práce a vlastně máme i jakoby klouzavou pracovní dobu, takže se dokážu většinou přizpůsobit tak, aby stíhal tréninky a když něco nestihnu do práce, tak to dodělávám třeba večer nebo občas o víkendu. Tak sklouzněme z těch tréninků a z té práce. Co ty a další sporty? Já vím, že jsi dělal odmala basket, že taekwondo je až jako ten druhý sport, řekněme, v pořadí. Je to tak, úplně od malička, když jsem byl opravdu malej, tak můj táta kdysi trénoval v Kaplici ping-pong a šachy. Tak já jsem začínal, svůj první sport byl jako ping-pong, pak jsem chodil na šachy, a pak jsem přičuhl k basketu, když jsem byl ve 4. třídě a vlastně od té doby ty šachy, ten ping-pong šli někam stranou a hrál jsem basket, hraju až do dneška. Potom na výšce jsem začal hrát squash, hrál jsem relativně dlouho squash, hrál jsem i nějakou takovou amatérskou ligu nebo soutěž. I docela jako úspěšný jsem v tom byl, mám doma pár pohárů z nějakých turnajů, co jsem vyhrál. A pak, když vlastně děti začaly, nebo syn začal dělat taekwondo, tak já jsem ho doprovázel na tréninky, na soustředění a moc se mi to zalíbilo, tak jsem vlastně začal dělat taekwondo. Se zkoušem jsem teda přestal, protože už jsem to teda nedával dohromady moc. A basket hraju pořád a teď k tomu ještě taekwondo. A vlastně už jako víc trénuju taekwondo než ten basket. A v čem seš úspěšnější? Asi určitě v taekwondu. V basketu teď už dneska hrajeme vlastně nejnižší pražskou soutěž a už ten náš tým je takový starší. Teď tam teda máme nějaký mlaďochy, ale už jako rozhodně v taekwondu jsem úspěšnější. Ty jsi vlastně začal soutěžit převážně ve veteránech, respektive jako na té reprezentační úrovni rozhodně ve veteránech, ale protože v Čechách nemáme úplně všechny soutěže jenom pro veterány nebo tu veteránskou kategorii, takže dost často soutěžíš mezi seniory a myslím si, že velmi úspěšně. Jaké to je vůbec jako porovnávat se s těma o x let mladšíma nebo někdy i o desítky let mladšíma? Je to taky srandovní. Co se týká toolů, tak je to takový, že občas jsou ty kluci takový zaskočený, že třeba je porazím, nebo občas si to povede, občas ne. Je to takový jako jak kdy. Ale je to jako příjemný. No. Občas je na nich vidět, že jsou opravdu překvapení, že jsem je vlastně porazil. A co se týká sportovního boje, tak tam většinou se jako neperu na závodech a když už, tak je to takový spíš nějaký jako zkušenosti z sbírání, ale tam většinou nemám šanci teda, no. Tak jsou rychlejší a jasný, silnější. Že ta rychlost jako je tam úplně někde jinde a to nasazení. Ale když se vrátíme k tomu loňskému roku, tak to bylo po covidové přestávce z hlediska té mezinárodní soutěže a ty si předtím pozbíral řadu druhých míst, kolik jich bylo? Myslím vlastně, na těch mezinárodních soutěžích. Vlastně na všech soutěžích mezinárodních, na kterých jsem byl, tak jsem vždycky skončil druhý v sestavách. A většinou to finále dopadlo třeba 2-1 nebo 3-2, tak jako opravdu těsně, až jako už jsem z toho měl takový skoro jako mindrák nebo syndrom, že mám fakt jako pech, že to nikdy nevyjde a vlastně až loni poprvé jsem to finále vyhrál. A ne jedno, jak tady vidíme na obrazovce, tak vlastně máme tam rovnou i finále Masugi, takže ty si to, řekněme, zduplikoval. Když se daří, tak se daří. Jako jo, to bylo takový velký překvápko, vlastně to bylo ten první den toho mistrovství Evropy a nejdřív teda byly ty tuly, to jsem vyhrál, to jsem měl opravdu radost, že jsem to konečně prolomil. Pak jsme vyhráli s klukama týmový tuly a pak večer teda ještě mi tam šoupli jako ten sportovní boj, už jakoby skoro když jsme odjížděli z tělocvičny a
A úplně jako, až jsem překvapil sám sebe, že jsem dokázal vyhrát i ten sportovní boj, protože to jsem opravdu jako neměl ani žádný ambice, jako že bych tam takovýmhle způsobem uspěl, jenom prostě jsem si tam jako chtěl jako závodit a i jsem jako zhubnul do nižší váhovky teda, abych jsme nebyli s klukama všichni 3 ve stejné váhovce a tak jako to vyšlo fakt jako překvapivě. Že jako dobrý, bylo to opravdu úspěšný. No. Vzpomínám si, že kdo si poznamenal při odchodu z haly, a hlavně tam nepouštějte už na ring Faltyna, za sebe něco vyhrál. No. Možná škoda, že ještě něco nebylo, ale jako ty výsledky jsou vynikající. Když se podíváme na ty tvoje začátky jako z taekwonda, tak co tě tam jako na tom nejvíc oslovilo? Proč jsi začal vlastně cvičit taekwondo? No začal jsem, jak jsem tu už říkal, že jsem jezdil vlastně jako doprovod se synem na tréninky, na soustředění a ty tréninky se mi líbilo se mi, že to je takový všeobecný rozvoj celého těla, nějaký i pohyblivosti, i posilování a vůbec nějakých jako pohybových dovedností a občas jsem si tak jako jako zkusil nějakou část tréninku, takovou jako netechnickou, netaekwondo a přišlo mi to tenkrát jako i dobrá průprava pro ten basket. To letní soustředění, že vlastně, když absolvuju to letní soustředění v taekwondu, tak pak jako tu sezonu v tom basketu se cítím jako líp a tak postupně jsem takhle jako začal cvičit a já jsem vlastně začínal, když Ondráš měl, myslím, zelený pásek třeba, tak teď už si to nepamatuju moc, ale tak vlastně asi 2 nebo 3 roky po něm jsem začínal a je to opravdu výborný. No. A když to srovnáš, že už jsi v taekwondo nějaký rok, tak jako tvůj pohled na taekwondo jako tehdy a nyní třeba, jako jak to vidíš? No je to takový, tehdy jsem jakoby tomu úplně netolik rozuměl, vlastně o co tam pořádně jde a měl jsem trošku výhodu, že když jsem jezdil se synem na závody, tak jsem tak nějak jako vizuálně znal ty sestavy pro ty nízké pásky, protože jsem ho viděl 1000krát cvičit do zán a 1000krát cvičit dangun a tak, takže tyhle tuly byly v pohodě. Pak jako když přišly ty kopací tuly, to už bylo takový těžší, ale nějak jsem se tomu přizpůsobil. No. Není to jako žádná hitparáda, ale... Tak já myslím, že krásně naplňuješ tu dlouhověkost taekwondisty a to, že se taekwondo dá cvičit v každém věku a je potřeba to taky vnímat, že prostě člověk jako ve 40, v 50 nebude dělat to samé, co prostě ty mladěši, protože myslím si, že pokud si to dotyčný jako cvičenec neuvědomí, tak to může pro něj dost blbě skončit, jako myšleno zdravotně, jako třeba na těch velkých kloubech, ale myslím si, že takovýhle vnímání jako je naopak jako velmi pozitivní, jo? Že prostě to člověk bere, že prostě jako už tak vysoko nekopne, ale samozřejmě se hecuje a bere to jako zase jako takový ten sportovní výkon, jako zkusit se tomu přiblížit. Je to tak, jakoby láká mě to pořád jako porovnávat se s těma mladýma, je to i ta věc, která mě jakoby trošku tlačí v tom tréninku, že třeba si sám sobě chci dokázat, že to ještě jako jsem schopnej se naučit, že ještě jsem schopnej to jakoby dokázat. To mě překvapilo na taekwondu, když jsi se předtím ptal, tak že vlastně já jsem si myslel, že v tomhle věku už se takovýhle věci jako nový člověk moc nedokáže naučit nějaký a teď jakoby vidím, že to jde, jako, že když člověk jako fakt trénuje, takže do sebe jako nějaký ten pohyb dostane. A když se od taekwonda odvrátíme, tak Jirko, jak relaxuješ, kromě sportu a sportu? No relaxuju, jak říkáš ty, tak pro mě, když celý den sedím doma za tím počítačem, něco tam do toho buším, tak vlastně ten trénink potom je pro mě takový jako i jako relax, jako takový duševní, mentální a abych pravdu řekl, tak moc si jako neumím představit, že bych třeba nějaký čas jako třeba relaxoval, že bych si dal třeba 14 dní volno, to většinou to nedělám, ale relaxuju, nevím, no, tak jak se dá, jako když se cítím opravdu rozbitý, občas to tak bývá, tak si dávám teplý vany a snažím se hodně spát a tak, ale vysloveně jako nemám žádný relax, že bych chodil na masáže nebo že bych jezdil do nějakých wellnessů, to málo kdy teda. No. A jiné aktivity jako typu nějaká turistika nebo něco takového, nebo jako čtení knih? Jako... Občas nějakou knížku přečtu, mám rád teď čtu hodně jakoby Nesba, jako severský detektivky. Chodím ven na procházky, rád chodím třeba s klukama ze Sonkalu na Vandr, je to taková sranda do přírody. Přírodu mám obecně jakoby rád, ale zase tak často se tam nedostanu, jak bych možná chtěl. No. Máš nějaké oblíbené místo, kam vyrážíš, nebo jako něco, kde prostě to je takový, jak se říká, uklidňující třeba, nebo nabíjející? Úplně nemám jakoby místo jedno konkrétní, kam bych vyrážel, nebo kam bych si plánoval dlouhodobě jezdit.
rád, protože mám tchýni v Beskydech, vlastně moje manželka tam odtaď pochází, tak rád jakoby chodím v Beskydech na nějaký výlety a poznávám jako tu místní krajinu. A jinak, jak to jako přijde, no, když se dohodneme s klukama, že pojedeme někam na pár dní zakempovat, tak je mi to celkem jedno a těším se opravdu do té přírody, na ten klid a na ten jako trošku asociální život bez lidí. No tak ono není od věci vypadnout jako z toho přesyceného světa 21. století. Je to tak, tady v Praze, tady jako občas mi to leze fakt na nervy, že tady je tolik lidí všude, tak se na to těším občas. No. A máš třeba nějaký jako cestovatelský touhy směrem k zahraničí, jako kam by se chtěl podívat, nebo co tě jako nejvíc láká? To taky úplně nemám. Jako určitě bych se chtěl podívat asi do Ameriky, tak nějak ze zvědavosti spíš, ale úplně nemám, jakoby, že někdo třeba chce jezdit do Thajska nebo tak já úplně nemám takovýhle jako touhy a vůbec mě tyhle destinace nelákají. A nejsem úplně takový cestovatelský typ, že bych si udělal nějaký plán a objel bych půl světa, to zase ne. No. OK, pojďme zase od takovéhle obecných věcí k tomu taekwondu. Ty jsi dosáhl teďka 2 titulů mistra Evropy. Tak co je teďka ten sportovní cíl? Nebo co je vyšší meta? No, vyšší meta nevím. Určitě bych třeba chtěl uspět i na mistrovství světa. Vůbec nevím, jestli třeba na nějaký ještě pojedu, to těžko říct, ale určitě teď pojedeme za měsíc do Chorvatska na mistrovství Evropy, tak jsem chtěl obhájit aspoň jeden z těch titulů. Bude to určitě těžký, tak uvidíme. To se nedá dopředu říct, jak to dopadne. A vlastně nevím, jakoby teď jako nemám nějaký takový sen, že bych chtěl dosáhnout něco ještě jako víc. No, chtěl bych opravdu uspět na to mistrovství světa, tam taky mám samý druhý místo, tak třeba jednou to vyhrát, to bych chtěl, ale jak říkám, nevím, jestli třeba ještě vůbec budu mít nějakou šanci. A přece jenom ono to jako čím dál tím víc bolí ty tréninky a není to jednoduchý. No. A když si jednoho dne řekneš, že závodní kariéru věšíš na hřebík, tak co bude tvoje motivace v taekwondu? Já si to moc neumím představit, jako, že to takhle udělám, protože jsem jako od malička hrozně soutěživý a úplně si neumím představit, že bych najednou řekl, že teď teda už ne, jako, že nebudu závodit, ale určitě to brzy nastane, tak chtěl bych se věnovat jako tréninku dětí, chtěl bych se v tom zlepšovat, už teď jakoby vedu nějakou skupinu u nás v Sonkalu, ale cítím, jako, že ty děti, nebo občas odcházím z toho tréninku a přijde mi, že ty děti to nebaví, že jsou takový že jim to přijde nezajímavý a tak a chtěl bych se nějak rozvíjet tady v tom ohledu a zlepšovat ty trenérské schopnosti, abych na těch dětech viděl, že jsou jako s tím tréninkem spokojení, že je to baví a že jsou z toho nadšený. Tak to je opět ten souboj s tou civilizační nemocí 21. století. Jako přesycenost si myslím za sebe a řekněme sociální sítě a veškerý vlastně jako mobilní zařízení, tak s tím asi se musíme naučit nějakým způsobem žít a konkurovat jim. Takže možná dobrá motivace i pro ostatní trenéry, jako zabývat se víc třeba sportovní psychologií a nějakou motivací. No. Určitě, no. Jako my, když jsme byli malí, tak jsme neměli takové možnosti a ta cesta do té tělocvičny pro nás byla vlastně jako super a děcka dneska mají hodně věcí, které je od toho odvádí. Pojďme teda o té motivace ještě zase zpátky k těm soutěžím. Máš na závodech nějakého oblíbeného soupeře a případně i neoblíbeného? Takový jako si řekneš, s tím nechci závodit, jo. Úplně nevím, jestli teda jako na těch mezinárodních asi ne, tam jakoby se nepotkávám úplně tak často se stejnýma soupeřema. Mám tam jednoho Řeka, který mě 2krát porazil ve finále na Evropě, tak to je takový jako, že řekněme neoblíbený, ale jsme jako kamarádi a je to takový spíš, jakože když vím, že tam je, tak vím, že prostě to bude těžký. A v Česku asi taky nemám. No. Když závodím s těma seniorama, tak ve veteránech víceméně v těch prvních danech tam nikdo moc jako není, kdo by cvičil nějak pravidelně. Tam potkávám většinou jako kluky, který potkávám jenom na tom mistrovství republiky, nikde jinde je nepotkávám. A v těch seniorech tam, jak to přijde, tak to přijde. No. Tam, jako vím, že když tam přijdou jako reproši kluci, takže to je těžký a že se to vyhrát většinou ani moc nedá a ty ostatní, tak
jak kdy. To nemám úplně jako jednoho neoblíbeného, který bych si řekl, to fakt nechci a byl bych z toho nervózní, ale tak obecně. No. Když jsi mluvil o tom trénování, tak co kromě té motivace třeba těch dětí ti přijde nejobtížnější? Určitě hrozně těžký jakoby u těch dětí, aby udrželi tu pozornost při tom tréninku, když se zaměřujeme opravdu na ty věci z taekwonda. Když jdeme techniky a nápřehy, takovéhle věci, já na těch dětech vidím, že oni vždycky úplně zvadnou, když máme jít něco takového, když hrajeme vybiku nebo když hrajeme nějaký hry, tak jsou úplně jako nadšený, spokojení a pak jakmile řeknu, jdeme techniky, tak je najednou jako o 300% jsou úplně někde jinde. A tak to mi vždycky tak jako je trošku líto a to bych chtěl nějak se jako naučit, je do toho motivovat, nebo to vést ten trénink tak, aby je ty věci víc bavily. Tak Jirko, až tohle zjistíš, naučíš se, tak si na to uděláme nějaký další podcast. Že já občas jako potom mám takovou jako tendenci spíš jako si s nima celý trénink jenom hrát, to je baví, ale pak jako jsou 2 měsíce zkoušky a já zjistím, že oni vlastně nic neumějí na ty zkoušky a že to je hrozně těžký a jak říkám, no a když jako jdeme jen tu techniku, tak je to s nima takový peklo, no, docela. Já musím říct, že za ty moje léta trénování taky jako v tomhle tom vidím trošku jako tu debku, protože mnohdy se stane, když se zeptám dětí, co je na tom tréninku nejvíc baví, tak ta odpověď je právě taková ta, co nechceme slyšet. Vybika, mrazík a podobně. Jako, jo. Takže to plně s tebou soucítím. A jak říkám, až to zjistíš, až najdeš ten, řekněme, svatý grál trénování, tak na to uděláme další podcast. No, ono tam je potom na těch starších vidíš, že ty opravdu si to umí oddělit od toho, co je hra, co je technika a chcou se tu techniku naučit a je tam úplně jiný přístup, ale u těch malých dětí, u těch prvňáčků, druháčků, ty prostě tomu ještě takhle nerozumějí a vždycky si říkám, jestli vůbec má smysl tyhle děti nějak páskovat a nebo jestli si s nima třeba do nějakých 12 let jenom nehrát a nějaký pohybový rozboj takový obecnější a to je takový jako těžký, no, nevím. Je to věcí asi velké diskuze a možná i nějakého experimentu, který když neskusíme, jak to nebudeme vidět. Jirko, já ti moc děkuji za návštěvu, za skvělé vyprávění a povídání. Přeji také hodně úspěchů na mistrovství Evropy v Chorvatsku, nejenom tobě, ale i celé české reprezentaci a věřím, že minimálně tu jednu touženou medaili obhájíš, tak ať se to podaří a samozřejmě v blízké době i úspěch na mistrovství světa. Tak jo, tak děkuju, moc děkuju za pozvání, moc si toho vážím a přeju taky hodně štěstí.